Krásný dobrý den, vážení přátelé. Vítejte u dnešních odpovědí na vaše dotazy. Moje jméno je Miroslav Lebl a jsem hlavním finančním analytikem společnosti Ekonomické stavby. Připravil jsem si pro vás 3 odpovědi, pojďme se do nich pustit. První dotaz nám poslal pan Pavel z Uherského Brodu. Ptá se, že v říjnu letošního roku jim končí insolvence. Rádi by využili program Pomocná ruka a ptá se, zda je v rámci tohoto programu počítáno i s pozemkem. Ano, v rámci nájemních programů je standardně kalkulováno, že kupujeme pozemek a na něm stavíme požadovaný dům. Co se týká insolvence, ta v tomto okamžiku jakoby v těchto programech překážkou není. Insolvence je samozřejmě v případě, kdyby klient chtěl financovat hypotékou, velkou překážkou. U nájemních programů tomu ale tak není. Jedno, zda využijete programu Pomocná ruka či Chytrý nájem. Druhý dotaz nám píše Zuzana. Zmiňuje, že v tomto okamžiku je na mateřské dovolené, bude přecházet na rodičovskou. Její partner je klasicky zaměstnaný, má smlouvu na dobu neurčitou, což je samozřejmě ideální, ale ptá se, že má záznam v Solusu. A zda tento záznam bude překážkou. Všeobecně záznamy v registrech překážkou jsou, pokud jsou závažného charakteru. Pokud se stane, že sem tam máte zpožděnou splátku, tak to překážka není. Financování je bez nějakých větších komplikací možné udělat. Jediné, co vás může malinko omezit, tak je třeba vhodné načasování. Pokud třeba máte aktuálně zpožděnou splátku, tak je velmi nepravděpodobné, že by nám banka umožnila hned financovat, ale bude chtít, aby ta delikvence uplynula, aby nějaký čas od ní uplynul, aby tam bylo 1, 2, 3 měsíce v podstatě bez nějakých komplikací. U větších problémů se splácením, u horších záznamů v registrech, tam samozřejmě ta situace je jiná. Tam se to posuzování je velmi individuální a zpravidla, pokud ty záznamy jsou opravdu závažného charakteru, jako je zesplatní úvěr, restrukturalizovaný úvěr, je ten klient téměř nefinancovatelný. Jsou samozřejmě výjimky, ale na ty se nedá úplně vždycky spolehnout. Poslední dotaz nám píše mladá 5členná rodina. Starají se o 2 děti a o sestru paní, kterou mají v pěstounské péči a řeší takovouhle situaci. Bydlí v rodinném domě starším, který mají zafinancovaný hypotékou, ale uvažují o stavbě nového domu, protože ten stávající by museli rekonstruovat, což jsou samozřejmě náklady, které nedokáží úplně odhadnout přesně. Platí relativně vysoké náklady na energie. A řeší tedy situaci, zda místo rekonstrukce se raději nepustit do nové stavby. Mají přirozeně obavu z toho, že ta rekonstrukce bude nákladná, že ty celkové výdaje, které na to stávající bydlení vydají, že budou moc vysoké. Velmi často tomu tak bývá. U rekonstrukcí se často objeví práce, se kterými se dopředu nepočítalo, a náklady na rekonstrukci staršího domu spolu s pořizovací částkou velmi často přesahují částku, kterou by klient dal za stavbu nového domu. Takže z tohoto pohledu je zpravidla rozumnější uvažovat rovnou o stavbě nového domu. Ptá se, co samozřejmě se stávající hypotékou, co s tou nemovitostí, kterou mají zakoupenou. Zda to je nějaká překážka, zda s tímto umíme pomoci. Ano, ať už se jedná o rodinný dům, byt, který je zatížený hypotékou, protože málo kdo nemovitost pořizoval za hotové prostředky, tak není překážkou prodat. Ať už volně na trhu, kdy nový kupující bude mít svoje vlastní financování a tím pádem vyplatí ten stávající úvěr, anebo za určitých okolností může i převzít ten stávající úvěr toho klienta. Nový dům potom pořizujete buď bez aktuálních závazků, pokud se vám ta nemovitost podaří prodat dříve, a nebo se pracuje s variantou, kdy můžete mít oba úvěry v souběhu,
pokud je samozřejmě zvládnete financovat, a nebo varianta využití programů Pomocná ruka či Pohodová stavba, kdy máte odloženou splátku za tu novou nemovitost, až třeba do prodeje toho stávajícího domu. Co se týká toho stávajícího domu, tam buď si můžete prodej řešit na vlastní pěst, anebo i v těchto případech umíme pomoci s tím prodejem a hlavně především jakoby vhodným načasováním toho prodeje. Velmi často se nám třeba podaří najít kupce ještě dříve, než fyzicky tu nemovitost můžete prodat. Ten nový kupec má v podstatě odkládací podmínku na stěhování, nebo lze řešit i výkup té nemovitosti. Ta škála možností je samozřejmě větší a vždycky se individuálně přizpůsobuje tomu konkrétnímu zadání. No a to je pro dnešek vše, přátelé. Já vám přeji krásné dny, těším se na vás u dalších odpovědí a mějte se moc hezky. Naschledanou.